30, levá 2. Levá 2, 350 plus. Pozor, brzda pravá 3, ne. Pozor, brzda pravá 3, ne. Do levý 3, ne. Pozor, brzda pravá 3, ne. Do levý 3, ne. Pravá 3, ne. Do levý 3, ne. Levá 3, ne. 50, pravá 3, ne. 50, pravá 3, ne. Do levý 2. Pravá 3, ne. Do levý 2. 100, pravá 1, klády. 100, pravá 1, klády. 100, přes horizont, levá 1. 100, přes horizont, levá 1. 100, levá 2. 100, levá 2. 30, brzda pravá 3. 30, brzda pravá 3. Pravá 3. 150, brzda pravá 4, ne. Brzda pravá 4, ne. Pravá 4, ne. 100, pro brzdy levá 3 dlouhá. Pro brzdy levá 3 dlouhá na horizont. Levá 3 dlouhá na horizont. 150 klády. 150 klády na horizont. 70 brzda, brzda na bordel, pravá 7 odboč. Pravá 7 odboč. Hned do levý 9. Hned do levý 9. Váže pravá 6 na asfalt. Pravá 6 na asfalt. 150 přes horizont, levá 1. 150 přes horizont, levá 1. Levá 1. 150, pravá 1, brzda do levý 3. 150, pravá 1, brzda do levý 3. Brzda do levý 3. Levá 3. 200. 200, brzda levá 3, ne. Brzda levá 3, ne. Levá 3, ne. 70, pro brzdy pravou 3, ne. Pro brzdy pravou 3, ne. 50, horizont, brzda, pozor, retardér zprava jednou. Retardér zprava jednou. Pravá 1, do levý 1, brzda, pravá 1, do levý 1, brzda, levá 6, odboč. Levá 6, odboč. 30, pravá 3, do levý 3, do pravý 3. Do levý 3, do pravý 3. 50, levá 2, dlouhá, do pravý 1. Levá 2, dlouhá, do pravý 1, přes horizont. Do pravý 1, přes horizont, 50, pravá 1, za křovým utáhne do pravý 2. Za křovým utáhne do pravý 2. Váže levá 3. Váže levá 3, do pravý 2, ne. Do pravý 2, ne. Do levý 3, ven za strom. 100, pravá 1, dlouhá. 100, pravá 1, dlouhá. 50, pravá 1, do levý 3. 50, pravá 1, do levý 3. 50, brzda, retardér, zleva dvakrát. Brzda, retardér, zleva dvakrát. Padesát horizont, dvakrát. Brzdě do pravý 5-4 odboč. Pravý 5-4 odboč. Do levý 1. Do levý 1. 30, pravá 2 přes horizont, brzda pravá 4. Pravá 2 přes horizont, brzda pravá 4. 50, levá 3, 2, 1. 50, levá 3, 2, 1, dlouhá. 3, 2, 1, dlouhá. 50, pravá 1. 50, pravá 1, 70, pravá 3, ne. Pravá 3, ne. 70, horizont, brzdi, levá 2, dopravý 9, odboč. Brzdi, levá 2, dopravý 9, odboč. Pravá 9, odboč. 50, levá 2. Levá 2, 30, horizont, levá 2. Horizont, levá 2. 50, brzda, retardér, zprava.
retarder zprava dvakrát. Do levý jedna. 50, levá jedna. 50, pravá dva. Pravá dva. 50, horizont do levý, 2-3 narovná. Levá 2-3 narovná na horizont. 2-3 narovná na horizont. Váže pravá dva. Váže pravá dva. 70, brzda, brzda, retarder zleva dvakrát. Brzda, brzda, retarder zleva dvakrát. Váže pravá jedna dlouhá do vsi. Pravá jedna dlouhá do vsi. Brzda, levá pět, otevři. Brzda, levá pět, otevři. 50, pravá dva rozbitá, do levý 4 dlouhý. Pravá dva rozbitá, do levý 4 dlouhý. Levá dva. Levá dva, horizont, do pravý 3. Horizont, do pravý 3. 70, retarder zprava dvakrát. Retarder zprava dvakrát. 30, na horizont, 30, pravá dva, pravá dva, 50, levá tři dlouhá, do pravý tři ne, levá tři dlouhá, do pravý tři ne, pravá tři ne, 30, levá dva přes horizont, váže pravá tři, probrzdí levou čtyři, do pravý tři. Probrzdí levou 4, do pravý 3. Pravá 3, 50, horizont levá 2. Horizont levá 2, 50, levá 1, brzda, retarder zleva jednou. Brzda, retarder zleva jednou. Bude zprava. 50, pravá 4, brzda, levá 7, odboč. Pravá 4, brzda, levá 7, odboč. Levá 7, odboč. 30, levá 2, do brzdy pravý 6. Levá 2, do brzdy pravý 6. 50, horizont. 50 přes horizont, levá 1. Levá 1. 70, levá 1, 2, 2. Brzda, pravá 4. Přijde to odbočení na to parkoviště. Jedna, levá 1, 2, 2. Brzda, pravá 4. Na bordel. 50, levá 5. Levá pět, dopravý pět, ven. Dopravý pět, ven. Stop, pravá jedna. Pravá jedna, horizont, levá jedna. Dopravý jedna, levá jedna, dopravý jedna. 50, levá jedna. 150, levá jedna, brzda, retarder, zleva dvakrát. Brzda, retarder, zleva dvakrát. Váže levá jedna. Váže levá jedna. 30, levá dva. Horizont dopravý dva, probrzdi. 30, levá dva, horizont dopravý dva. Brzdi, retarder, zprava. Brzdi, retarder, zprava dvakrát. Promiň. 100, horizont levá jedna. Horizont levá jedna, dopravý dva dlouhý. Levá jedna, dopravý dva dlouhý. 50, brzda, levá pět přes. 50, brzda, levá pět přes a bude cíl. Už je cíl, tady, tady. Tak a 30, pravá jedna dlouhá a bude někde stopka. Ty píčo, jsem spocený jak píča. Já taky. Promiňte, retarder. Ale dojeli jsme. Jo. Ne, retarder dobrý. A tamten jsme měli napsaný dobře. A že jo, my jsme ho měli dobře a my jsme ho přepsali, on byl to z druhé strany. Ale já nevím. Jo jo, ale ty jsi to viděl. Jo, on, to, hele, on byl strašně otevřený. Jo. To bylo vidět. Ty vole.